Takže dneska si ukážeme fidget spinner, nějaký trend, který možná ještě funguje, já nevím, já jsem to natočila až teď. Nevím, co to vlastně ten fidget spinner je. Počkej. No, olejní, tak se na to koukneme. Když nevím, co to fidget spinner je. A já lžu. Nevím, jasně, toto je, to je cool. Ok. No, a tyhle fidget spinnery, to jsou vlastně čistíce, blbiny. Já ten trik. Ne, sakra. No, povedl jsi mi čtyřikrát. Nic, ale pustím tohle. Vy to nevidíte? Možná jste to neviděli, já jsem vás taky neviděl. Ani nevím, jestli natáčím. Jo, natáčím. Takže, druhá věc. No pojď. Takže druhá věc. Takže první věc. Takže stromčí nejdem do dalšího videa, dneska musím s vámi prodat jednu strašně seriózní věc. Nevím, jak vám tady tohle mám říct, ale můžete mi proboha vysvětlit, co mají všichni furt s těma podělánýma s fidget spinnerama. Co je v tom tak strašně cool, když to je úplná blbost. Já to poslední dobou vidím úplně všude a já nechápu vůbec, proč vidím. Co v tom lidi vidí, když to vůbec nic neumí. Můžete mi proboha... Proč jsem zapínal tu kameru? No. Takže za první, točí se to, no, můžeš s tím dělat triky, ale ty to vůbec neumíš. Tak. A vysvětlit, kdo by se tady tohle kupoval, když se na to podívejte, když se to jenom točí, já vůbec nechápu, kdo by si něco takového mohl pořídit. Sakra, když to nic neumí. Vidíš, točí se to. Je to fakt strašná blbost. Já fakt nechápu, jak někdo může... Počkejte mi moment. Dejte mi 1 vteřinu, hned se vrátím zpátky. Ok, byl jsem ještě trošičku nakoupit a ještě jsem tady dodělal maličkou zásobu, protože jeden fidget spinner mi nestačí. Sakra, když tady tohle je legendární. Ono se to točí! Já to absolutně nechápu, jak jsem mohl být tak zaslepený celý svůj život. To bylo úplně jasný, že tohle byla ta věc, kterou jsem potřeboval. Kdo potřebuje Beyblady? Kdo potřebuje... Koukněte se, ty má pravdu, to se točí, to je super to. To koukněte, to se točí. To se točí, to je dobrý. Mám takový stříbrnej úplně, jak ti rozsyká hlavu, jo. No,
Tak. Ahoj. Máte fidget spinner? Koukněte na jedno. Napadlo vás někdy, co by se s tím mohlo stát? Napadlo vás, že kdybyste si na něj dali různé ostré věci, že by to nemohlo dopadnout pro vaše tělo nebo ruku dobře? Ano. V dnešním díle nebo v dnešním videu se podíváme na top 5 úrazů z fidget spinnerů. Tyto videa nejsou fejci, je to všechno doopravdy. Přísahám, že to není fake a je to vše udělané poctivě. Našel jsem to na YouTube, dal jsem to všechno do jednoho videa. Máte to tady. Myslím, že v této době a zrovna v těchto dnech jsou fidget spinnery hodně populární. A myslím si teda, že budete rádi za každou radu, kterou vám dám, abyste s tím fidget spinnerem nedělali. Já vám tady ukážu top 5 videí o tom a uvidíme Takže jak to půjde teďka teda. to bude top 5 videí, co by se s nima nemělo Já se s dělat. vámi loučím a ahoj. 5. místo. Jak se balíčky, ano, ne, najdem lepší party, house party, jak se balíčky, ne, najdem. Co tam bude? Brent, test this one first. Zase žije. Bismillah, here it goes. The cake. Tohle byste s tím neměli dělat. Tohle je taková rada, jo. Tenhle týpek, to ne. Přece ne, šroubováku. Žádné. No, tak. To by se s ním fakt nemělo dělat. It's dripping. To je kečup. Nemačkej to. To je kečup. Guys, To je kečup. 4. Nemačkej místo. to. Jak se balíčky, ano, ne, najdem lepší Proč copyrighty? house party, jak se balíčky, ne, No tak mi z toho se bude. fuck, that one actually caught me. Oh my god. Bleeding literally all over. To je 3. fuj. místo. jak se balíčky, Ano, ano, ne, najdem lepší party, Jsem takový house debilní party, nápad, že jak se balíčky, ne, najdem. Well, I got a first cut from this little thing right there. I knew it was gonna happen eventually, and it just did. So, yeah, this is dangerous. Don't try this. That was just the no, littlest spin, and it just cut my to finger. chápe. This thing is so scary to spin. You don't even know. I feel like it's just gonna cut my hand so bad. But I just gotta be careful with this thing, and I should be Jo, fine. tak ty, Well, ty okay, it's pretty normálně bad vrchol. now. To je normálně vrchol, on si řízne. Okay, my nic hand nechci. is not in good shape. There's a lot of blood. It's not looking good. Ah, so sharp. This hurts so Takže bad. když si Look s ní at that. zatočíš, tak si tady Guys, do not čísneš. try this. If you Já do, tohle be místo. extremely careful. This video Ty is to not si for you mám guys to reenact. Do not try this. It's not smart. Okay, well, even though that's happened, I gotta finish this, and my hand stings so bad. 2. místo. Jak se balíčky, ano, ne, najdem Ty lepší nevadí. party, house party, jak se balíčky, ne, najdem. Co teďka uděláš? No to je blbý, že jo. Pepsi máš rád a rozpřískal se ti. Shoot. I'm bleeding. Alright, note to self, boys. Don't smash a Coke bottle against a Coke bottle. Oh, I should probably clean my face up. Alright, I'm bleeding now. Oh wow, I'm bleeding. That doesn't look good. Okay, I'm bleeding now. Think I should end the video there. I'm an idiot sometimes, I admit it. Probably shouldn't have done that. I had some other things, like I was gonna do something with this Mac,
but my face is bleeding. Okay, so I just ran back inside. Sorry if the mic sounds horrible. Look at that. Isn't that funny? A nakonec to nejlepší a nejkrutější první místo, lidi. První místo. Nejkrutější, tím Ano, kopírajte. ne, najdem lepší. Promiň, ale tohle video super. Copyright. Copyright si tam stejně musí dát. No, tak už jsem přišel všechny mady, co mi z toho dají. Tak, kvůli tobě. Ale si z toho taky. Dej tam prostě to první. This one's gotta be good. Let's get it. Oh, like playing with a tattoo gun. What the f***'s wrong with me? Oh my god. Wait. Oh, okay, go. It unfocused for a second. Let me get this one Doufám, off. že mu to neuřízne ruku. We have paper towels. We're good. Why are you packing up? Alright, well, okay. Camera ready? Yes. Ready? Going? Yes. Oh, That one was. oh my god! Ow! Ow! What the? That one was deep, yo. It actually stopped the razor blade. Oh, are you good? Are you good? His skin on the blade, bro. Oh my god. Oh my god. Dude, I felt it stop in his hand. He actually feels it shake. Oh my god. Are you good? No, I'm not. That's really deep. Is it really? Let me see. Oh my. Oh shit. Wait, take it off completely. No, stop. We need to go to Dostal, the dostal I'm not kidding. kopíraj. For real? Yes. Yeah. Hospital. Deadass. I'm here. No, it's bad. všechny. It's bad. Oh no, it's really bad. Oh my. Takže na první stránku to je zábavný a na druhou to vůbec není zábavný. Fidget spinnery. Zabil někdy někoho fidget spinneru? Koukneme se. Jo, takže Google. Dobré práce. Tak. Google, ale to tam musíš mít. Zabil někoho někdy fidget spinner? Jo, takže tohle je poučení dnešního videa. Nepřidělejte na to takovýhle blbiny. Může se vám stát, že možná, že vlastně nějaký ten fidget spinner může zabít, jo? Ale jinak nic extra. No, ale... No, takže to je všechno z tohle videa. Tanec, hranec, panec, chranec, plus tanec.